Procházku s Neumem, na které chceme rozmazlit všechny své smysly, nemůžeme začít jinak než sklenkou tekuté vinné révy. Jedno z míst, kde návštěvníci můžou ochutnat třeba víno, je tady Vlkova věž, kde se nachází jednak informační centrum VLC z Neumu, ale také tady mohou ze speciálního vinného baru ochutnat bílá vína. A to buď to dole ve Vlkově věži, anebo přímo tady na ochoze věže s vyhlídkou. Zde se nachází vína od vinařů ze Znojma a okolí. Ochutnat můžete například vína od růd Sauvignon, Rýnský Riesling a Veltlínské zelené. Protože je to i informační centrum, tak vám tady poskytnou informace o aktuálních vinařských akcích, o otevřených sklepích nebo o vinařích, které třeba můžete navštívit. Další, čím je Znojmo známé, jsou okurky. Ty zde mají svou slavnost. Ale to není jediná zajímavá akce, jaká se tu během roku koná. Začínáme s Znojmským kulturním létem, hned potom právě slavnosti okurek a hned následuje akce Znojmo žije divadlem. Je to týdenní festival, kdy na Horním náměstí vyroste divadelní šapito. Divadelní říkám proto, protože právě tam se budou odehrávat všechna představení. Znojmo nabízí mnoho zážitků a právě proto před 3 lety vznikla hashtagová kampaň Znojmo chutná. Momentálně je samozřejmě silnější na sociálních sítích, ale využíváme i v tiskovinách a právě tady u Znojmské rotundy, což je jedno z nejvýznamnějších míst tady v centru města, vznikla i lavička s hashtagem Znojmo chutná, takže tím stmelujeme trochu ty zážitky, ať se jedná o přírodu, ať se jedná o kulturu a další různé artikly. Pokud se chcete rozhlédnout po okolí a nezůstat žízniví, tak pro vás máme další tip. Tak kam by návštěvníci určitě měli zavítat, tak to je sem na vyhlídku k rotundě svaté Kateřiny. Je to jedna z nejkrásnějších vyhlídek vůbec ve městě Znojmě. Vidíme tady jako historické centrum, tak potom i Národní park Podyjí. A další přidanou hodnotou je, že si tady můžete dát třeba dobré točené pivo, protože ta vyhlídka přímo navazuje na areál znojemského pivovaru. Naši procházku po městě Znojmě jsme začali sklenkou vína a také ji zakončíme. Když třeba potom půjdete z vyhlídky zpátky do centra města, tak doporučujeme zavítat na Rajskou vinici, tam zase probíhá degustace vín a můžete tam ochutnat přímo víno městské z městské Rajské vinice. Celé město žije, celé Znojmo chutná. Kamkoliv zavítáte, tak najdete něco dobrého na zub a budete mít zážitky, na které budete i po letech vzpomínat.